Vraťme se tedy k Janu Nedvědovi a k tomu, co ty si tedy teď udělal s jeho písněmi. Album tedy obsahuje výběr jeho, jak to nazvat, největších hitů, nebo podle čeho si je vybíral? No ty písničky se vybraly trošku sami, protože já jsem hledal silné písničky, které mají svůj charakter, E, protože samozřejmě e, Honza Nedvěd napsal strašně moc písniček, stovky, a ne všechny jsou e, dobré, nebo ne všechny jsou, jsou silné, bych řekl. E, často se opakuje samozřejmě, protože e, e, ta jednoduchost se taky vyčerpá, takže e, vybral jsem hlavně ty starší věci, které jsou velice prověřené časem a zároveň opravdu jsou, jsou dobře napsané, sami o sobě krásně fungují. A kdyby se jenom vlastně přehráli, tak de facto se nemusí extra moc s nimi dělat. Ale to jsme samozřejmě si jako žezmění nechtěli připustit a nemohli ani dovolit hrát to tak, jak to prostě on to napsal. Takže jsme samozřejmě ty věci úplně... Předělali, ale s maximálním respektem k tomu, jak to on napsal na začátku. Takže to mě vždycky vlastně inspirovalo nějaké, nějaké základní, nějaká základní nálada té písničky. Já jsem vlastně v tom už něco slyšel, když jsem tu písničku poslouchal, když jsem si vlastně vybíral ten repertoár a jak byle jsem v tom slyšel nějakou náladu nebo nějaký pocit jsem z toho měl, tak jsem po tom pocitu šel a snažil jsem se to vlastně tím aranžováním zachytit. Takže to byla vlastně geneze výběru ty písničky si o ty aranžma v podstatě řekli sami.